Ahoj, tady je Radžniše, já vás vítám u Smouky a mám tady připravenou svíci, papír. Chodí mi, že použiju tradičně poloviční velikost papíru A4, takže A5. To nám stačí takhle na věštbu. Na tenhle YouTube kanál nezapomeňte, že Smouky si lze také objednat jako svoji osobní věštbu. Stačí navštívit moje webové stránky. Pohledejte to tam, buď to je v e-shopu, které je přiřazené nějakému konkrétnímu období, jaro, léto, podzim, zima, anebo to najdete, myslím, na hlavní stránce mezi věštbama. Mrkněte, pohledejte. Třeba vám tam pikne něco jiného do nosu. To je zajímavý, nám se tady zatím nic nenanáší, asi musím ten papír víc přiblížit, jsem se bál, aby mi nechytnul. Tak, co máme vědět? Co je pro nás teď nejdůležitější? No, tak, dobrá, s posledním. Jsem zhasnul svíci, máme tu pěkně smouky. Krásně to voní. No a my se můžeme mrknout. Podívejte se nejdřív sami. Já vám to ještě přiblížím. A sami v tom můžete teď něco najít. No a já se jdu už teď ladit na ten obraz. To, co mi tady první jako střílí do oka, jsou jako oslavné pozice. Vidím tady někoho doskakovat. Vyloženě mi to tady chodí jako takový ten doskok toho superhrdiny na zem. Nevím, jak jsem mu říkal. Asi superhero landing nebo nějak tak. A vidím tady, jak přistál. A pak vlastně skáče do vzduchu a raduje se, že se mu něco podařilo, že něco dokázal. Ten doskok, který tady je, mi nechodí jako jeden z nejměkčích. Dokonce mám dojem, že nad tím musel nějak dlouho přemýšlet. Je tady vidět nějaký zápas, zápas, který s někým svádí. A je zvláštní, že v tom zápasu je zobrazený s takovou kovovou hlavou, jako kdyby měl na hlavě kastrol, který má samozřejmě udělané hledí jako takovou čáru a z toho kastrolu jako kdyby se kouřilo, že mu je v tom horko, že je v tom naložený. Nevím, proč z nějakého důvodu mi to přijde jak nějaká exhibice, jako kdyby se tady jednalo o nějakou zápasnickou exhibici. Že tady nejde ve skutečnosti o nějaký zápas v pravém slova smyslu. Je to spíš exhibice, ve které jde o nějaký vyšší cíl. Takže to není vyloženě jako na krev, i když to je asi hloupý, já nevím. No, chodí mi, že to není na krev a chodí mi, že se z toho ten, který do toho vstoupil, s tím, že jde o exhibici, musel jako vnitřně poprat. Jako mnohem víc, než kdyby šel do nějakého zápasu, ve kterém prostě jde jasně vyhrát. A tady jako kdyby se musel pořád hlídat. Hlídat, aby nevyhrál rychle, nebo aby neprohrál rychle. Přičemž já nemám dojem, že by tady měl jako prohrát rychle. Má obrovský jako svaly, jako prsní svaly má obrovský. A tadyhle pořád vidím někoho, koho udeří a zároveň v tom cítím i takový jako velký přípravy, jo, že se nepodcenili ty přípravy, že se hodně posilovalo. Tady břišáky vidím. A to jsem, přátelé, dlouho nebyl cvičit. Možná bych taky měl už začít. A co tady dál vidím, je, že takové potemnění, jako kdyby najednou někdo zhasnul.
A ten moment, já vidím, že on sedí jako na zemi, už je vysvlečený z té své exhibiční, z toho svého exhibičního obleku. A je trošičku pomlácený, je takový nateklý. No podíváme se dál. Chodí mi to točit takhle. Co tu uvidíme dál? Tady vidím panu Marii, nebo ženu se, takhle, ženu s nějakou vlečkou, která dává pozornost nějakému vajíčku. Vajíčku, ze kterého odchází duch. To vajíčko drží tady v rukou také onen válečník, ten, který tady bojoval předtím. Ale je to v jiném čase. Je to v jiném čase. A to vajíčko někdo snáší, nějaký zajímavý tvor. Není to, prosím vás, slípka. Je to nějaký tvor, který snáší vajíčko do rukou tomu bojovníkovi. Trošku vypadá jak přerostlá housenka, ale těžko říct, jestli snáší nebo mu to pouští jako do rukou ze své tlamy. A podíváme se dál. A pak je tady takové zamyšlení. A vidím tady řád jeptišek, takových těch jeptišek, které jste viděli ve filmech s Louis de Finesem. Takové ty, které měly ten obrovský čepec, já nevím, jak se jim říká. A tadyhle teď spíš vidím nějakého brankáře nebo hokejistu. Má takový jako obrovský ty chrániče jako na kolenou. A kolem něj ty jeptišky, které mu tam něco našeptávají. A on jenom jako pije z nějakého kalichu, z nějakého kalichu, pije brčkem, asi se občerstvuje. A za ním vidím šílený zápas, ve kterém se snaží vyhrát nějaký pohár. Tady ten pohár nakonec drží v rukou, v ruce, pravé ruce, v levé drží potom nějakou mísu nebo nějaký symbol. Skoro mi to přijde jako olympijský oheň, když se zapaluje v takové té míse, v té nádobě, ale jaký význam má tady, ne, tomu nerozumím. A podíváme se dál. A pak tady vidím nějakou travesty show. Dva kamarádi sedí v obecenstvu a sledují nějakého muže vydávajícího se za ženu. Je velmi oblých tvarů. Nemyslím, že by se bral úplně vážně, jakože to je typ show, ve které si ze sebe dělá srandu. Konec konců je tam všechno hodně, hodně nadnesené. Pak se tady ještě ukazují další diváci, ale není to tak důležité. Jako ti dva, kteří sedí vepředu a kteří se zájmem sledují tu show. No v každém případě musím říct, že mně teď přijde podle toho všeho, že se tady jedná o show obecně, o nějaké představení, do kterého každý musí dát hodně své síly, hodně své energie. Že když to zobecním, jo, tak to není jako o konkrétních těchto lidech, může být, může tam někdo z vás sedět, kdo to takhle má, ale obecně se tady vyjadřují nějaké výkony, ke kterým je důležitá příprava, je tam důležitý nějaký osobní rituál, nějaké rozjímání, je tam spojení se svými průvodci, které tady zastupovaly ty jeptišky a podobně. A pak je to o nějakém maximálním nasazení s tím, že tam nemůžu mít jinou představu, než to, že vyhraju.
vyhraju. Že tam nemůžu mít žádnou porážku. Proto jsme tady jednou měli toho, který nese ten pohár vítězství a ten olympijskou, tu olympijskou misku, a proto jsme tady měli asi tady tu ženu, která je tady nadnesená, umí si udělat ze sebe srandu, ale není tady vůbec pocit z těch všech výjevů, že by někdo o sobě měl nějakou pochybnost. Takže jít bez pochybnosti, to je poselství z tohoto smouky. No a já se budu těšit příště. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná, takže mnohokrát děkuju.